Vážení diváci, vítám vás u bonusového dílu podcastu Celiška v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufalová a mým bonusovým hostem je Petr Mrňa. Ahoj ještě jednou. Ahoj. Děkuji, že jsme se mohli povídat v oficiálním díle o různých zákonitostech kyberšikany, šikany, stalkingu a zároveň zbraních, motorkách, cestování a předvídání rizik. No ale ten bonus, protože jsem na konci toho oficiálního dílu řekla, že pod tajním, co se tak jako děje a respektive budu chtít konzultaci s tebou a rozhodla jsem se, že je dobré o věcech mluvit a mluvit je, mohlo by to pomoct komukoliv dalšímu a po odkrytí vlastně zákonitostí, že svět není pořád jenom růžový a bohužel se na světě najdou lidé, kteří ti ho dokážou samozřejmě znepříjemnit a za každý úspěch se platí. Tak tady bych asi trošku řekla i to, co se děje a možná i poprosila o radu, jestli nějakou najdeme, minimálně aspoň po první, jakým způsobem s tím zatočit. Tak, to úvod. Nechci se ptát ty tentokrát? Můžu. Sakra, tak jo. Tak mi řekni něco o tom, co se ti děje. Aha. A proč se ještě zařazuješ do kategorie lidé? Já jsem chtěla říct svině, ale... Lidský svině, tak super je kategorie. Dobrý. Vlastně. Jasně, no, tak odpovídá. Jo. Tak jo, v pořádku. Tak, co se děje, tak vnímám na sociálních sítích, protože poměrně bych řekla v České republice, že jsem v odvětví motorek, Instagramu, možná mě někdo říká, jako, že jsem influencer, motocyklový influencer, ale já se cítím spíš jako instruktorka na motorce, to je moje vlastně největší gro a část mé práce jako takové. Tak setkávám se s tím, že skrz sociální sítě je na mě vyvíjen tlak, co se týká psaní nenávistných statusů, sdílení, kompilace věcí, vlastně podrývání autority, podrývání jakéhokoliv činnosti, co člověk dělá. A může to být právě, nebo je to na základě Instastories, což jsou ty 24-hodinové obrázky, když to řeknu na Instagramu. Překlenuje se to i na Facebook. A zároveň vidím, že mé jméno je komoleno v různých jako niancích. Není to jenom Celiška, ale tam různá vlastně jako další jiný jméno příjmení Eliška Coufalová. Je to samozřejmě komoleno. A je tam takový v uvozovkách skrytý náznak, který se ale zintenzivňuje. Velmi se zintenzivňuje. Až takovým způsobem, že se tam vytváří skupiny, které proti mě zbrojí. Já sama za sebe mám čistý štít, vím, že nedělám nic, co nechci dělat nikomu a jako špatného a proto neočekávám, že by to někdo měl dělat mně. To je asi jedna část, která se děje, protože není to jenom na Insta Stories, ale je to jako stories, je to feed, což je vlastně ta úvodní stránka toho Instagramu. A zároveň se to kumulí, že jsou tam používaní i moji nejbližší nebo lidi z okolí, kterým je to samozřejmě, je to propojený. Čím víc to sdílíš, tak tím víc samozřejmě se to může dotknout tvé osoby, protože jsou ti blízký. Jasně, no. Tak to je asi jako ta nejzásadnější, ne nezásadnější, ale je to jedna část věcí, která se děje. Protože ono to není jenom na platformě jako Instagramu a Facebooku, což si myslím, že by mohlo být i takovýmhle způsobem bráno z hlediska jiných lidí, malých dětí nebo jako lidí, kteří něco sdílejí. Ale u mě to je velmi intenzivní. A teďka jenom otázka, jakým způsobem s tím pracovat. Můžu jít někomu rozbít hubu? Ano, můžu, ale pomůžu si tím? Nepomůžeš, pravděpodobně se dostaneš do roviny trestního stíhání sebe sama za napadení, že nějaký ublížení na zdraví. Tak to bych asi nechtěla, což vlastně takovou ani akci nedělám a nečiním, protože to je jasně, jako, jak se říká, že je to jako proti míně, není to tak chytrý na to, abych to chtěla udělat. Jo, ne, že? Vždycky je dobrý poučit se z chyb ostatní hlavně, že jo. Hele, tohle jako není řešení úplně, byť člověk vnitřně podle mě cítí, že ten člověk by si zasloužil jako strašně přes hubu. Mm-hmm. To jako chápu úplně, ale není to cesta. Je to cesta, kde jakoby z pohledu nějakého právního řádu, který tady máme, tak jako uvrhne tebe jako do špíny. Takže to není. Pokud v tomhle případě si asi vlastně myslím, že už nepomohla nějaká snaha o mediaci, pokud proběhla a snažit se domluvit, jakoby proč tohle běží v takovémhle stylu, co si komu vlastně udělala, jestli to je oprávněný. Pokud je to jenom hejt ve smyslu, hej, tak jsem konkurence nebo něco podobného, nebo si změní jméno. Já si myslím, že tam už je jakoby slušná jako právní linka k tomu bránit se jako právně. Mm-hmm. Kromě toho, že se tím dá jako vysoudit peníze a jako celkem si potom jako nastolit ten čistý štít a říct OK, tak tady máme soud, který dopadl takhle
a já se o to můžu opřít. OK, otázka je, jestli ty lidi by chtěli, aby to takhle dopadlo. Na druhou stranu, co je mi potom, že? To druhá strana víceméně mi je jedno. Mě vadí to, že to může ovlivnit moji práci. Rozumím, no. Pohled na moji osobu, protože já do toho vstupuju se svým jménem a s tím, že opravdu nedělám nic, co nechci, aby někdo dělal mě. A stojím si za tím, že mám čistý štít. A opravdu spíš se snažím jako komunitu, respektive motorky, motorkáře, motosport jako takovej, aby skvétal a aby nějak podporovali jsme se, protože přece jenom v té podpoře můžeme nějakým způsobem se někam dostat. A já nepotřebuju špinit nikoho, že nikdo něco dělá špatně. Pojďme to udělat tak, aby jsme mohli být lepší a o to silnější. Prostě budeme vlastně jako mít zášť a špinice. A o tom jsme mluvili už předtím, že tady bohužel to není nastavený na nějakou linku spolupráce, přejícnosti, něčeho podobného, jako že bych někomu přál úspěch, wow, tyjo, proč? To se přece v Čechách nedělá, že jo? Takže očividně jednodušší cesta je prostě se snažit toho druhého schodit, pošpinit jeho jméno. Já proto jako nechápu, jestli je zatím nějaký přesvědčení o tom, že tím, že se chovám jako takovýhle hajzlík, jo, tak, že jako si přitáhnu zákazníky toho člověka, teď přece ty lidi k tobě chodí, oni si volí, s kým se jim dobře dělá a jakým kdo sedí. A to není o tom, kdo je lepší, horší, jako třeba instruktor, ale může to být dva stejní instruktoři a jeden prostě sedí někomu víc, někomu někdo jiný a podle toho si vybíráme, tak jakoby ta lidská energie tam je důležitá. Že? No a teď, jako jestli ten člověk má představu, že ti jako tím přetáhne tvoje klienty, když tě někdo zná, je s tebou spokojený, takže půjde kvůli takovýhle. Ještě jako normální člověk si podle mě vyhodnotí tohle jednání a je to pro něj no-go takovýhle člověk. Takže co je zatím jako motivace, já třeba nedokážu rozklíčovat. Jako když budu hejtit konkurenci, tak co mám pocit, že ke mně přijdou i zákazníci, ale no tak, to asi ne. Já se můžu přece snažit dělat líp tu práci, nebo si to myslet, ať udělat to nejlepší, co mám s tou zkušeností, kterou za sebou mám. No a doufat, že ty lidi přijdou a bude je to bavit a budou se vracet. A proto se k ním nemůžu jako chovat jako šmejt. A tohle je co zatím jako za motivace? Já to fakt nedokážu pochopit pořád. Já jsem na to jako málo Čech asi, ale proč bych někoho špinil tímhle stylem, jako že bych se tomu vůbec snížil lidsky, že sám se sebou večer usnu, protože se chovám jako hajzl přes den. Jakoby to je karma každýho z nás samozřejmě, ale já nevidím ten cíl. Myslíš si, že je tam pouze jako jeden pachatel v tu chvíli, nebo jsou tam i ty lidi, kteří tomu přihlížejí, že jsou ty pachatele taky? No jako ve svý postě, když s tím nic nedělám, to jako přihlížím a neoznámím to ani, tak se jako minimálně tak morálně se to dá jasně. No. Pokud je to v rovině trestního činu, tak se může bavit o nápomoci podobných věcech. Jako jasně, že to má i trestní linku. Nebo trestně právní rovinu. Prostě, ale zase jo, jsme o tom, jaký jsem člověk. Můžu být v nějakým jako skupinovém prostředí, kde chápu, že vládne nějaký duch skupiny, ale přece každý máme nějaký svůj vlastní morál. Jo. A jsou věci, které už jsou jako no-go, třeba totálně. A jako špinit někoho na základě jako čeho, jako jenom hejt, tu radost. Já nevím, jestli těm lidem jako trochu dochází, čeho se jako můžou dopustit. To, jak daleko to může zajít třeba v psychické rovině, ve finanční ztrátě, která kdyby se vyčíslila, nemusí být malá, pokud jako člověk vydělává slušný peníze, tak jako jestli jim vůbec dochází, kam to může zajít. Jo? Mm-hmm. A pak samozřejmě logicky se budu bránit trestně právní cestou, v pořádku. No a pak musí čekat, ale že budou teda jako, to, že to bude mít následky. Že? Já jsem ráda, že tohle to vlastně zmiňuješ, protože si myslím, že ta síla toho internetu, že se tam schovám, je veliká a takovýhle důsledky si moc lidí jako neuvědomuje, ačkoliv to z dlouhodobého hlediska dělají, tak si vlastně neuvědomí, co vlastně, že to není jenom vtipný. Jedna věc a druhá věc je ta představa, že ve virtuálním světě jsem schovaný a nikdo na mě nemůže, za mě trošku jako vtipná. Myslím, že jsme si teďka řekli, že si musíme dávat pozor, co máme na pozadí své fotky kdekoliv na sociálních sítích, nebo kde se fotíme, že z toho jde vyčíst cokoliv. A vlastně ty podněty se sbírají. Ono to není jenom, že se to ztratí za 24 hodin, ale on to někdo může screenshotnout, může to přesdílet, archivovat, může to poslat, archivovat, sbírat si to. A je to vlastně jenom o tom sbírat vlastně ty důkazy k tomu, abychom mohli tak podat třeba to trestní oznámení nebo cokoliv další. To je hrozně důležité pro každého vyšetřováka, který to bude dělat nebo kohokoliv, jakýkoliv útvar, tak aby měl nazbíraný podklady. Pokud si dělá s nás, pokud je to tvrzení proti tvrzení, tak je to těžký vždycky. Člověk může být v právu. V momentě, kdy mám nazbíraný důkazy, jak se dostávám do komfortní pozice, že jo? Protože dobře, a ve chvíli, kdy se najednou stahují ty důkazy? Tak jsou archivace, různý někdo ti pošle screenshoty, to všechno jde, to jde jakoby dohledat.
stahovat screenshot, no tak už to jednou vyběhlo do světa a jsme v virtuální realitě, že jo? Tak bavili jsme se o tom předtím, že to, co už se jednou vypustí, se hrozně těžko jakoby vymaže, ta stopa toho. To se dneska jako umí, to asi představa, že někoho zahejtím, pak to rychle vymažu a nic se nestalo, no tak asi ne, že jo? Možná mám důležitou otázku, kde je ta hrana? Je to ta hrana té osoby, který se to děje? Nebo je to ta hrana trestně právní? Kdy já vlastně jako osoba, na který je to pácháno, můžu říct, hele, tohle už ne. To je spojitá nádoba, jako, že v momentě, kdy mě už to přijde jako moc. Když je ten hejt jednou za 100 let, tak si řeknu, hele, je to pitomec, je to kráva, něco podobného, OK, tak to tam může proběhnout. A v momentě, kdy mi to začne poškozovat podnikání, začne to jakoby poškozovat moje dobré jméno, se kterým já do toho podnikání jdu a v zásadě je to to nejcennější, co tam mám, protože ty do toho vkládáš svoje know-how, veškeré svoje schopnosti, ale máš tam to dobré jméno. A když tě někdo poškozuje, tak tě jako poškozuje celý biznis, celý tvoje okolí, tvůj osobní život, to je prostě velký spektrum obrovský. Takže tam pak jako to trestně... Jsme se přelili vlastně do té druhé nádoby, protože to není jenom z pozice osoby, ale vlastně mně se to teďka v tuhle chvíli děje i z pozice firmy. No jasně, no. Skrz sociální sítě a je tam velký jako podtext toho, a je to hodně znát, že si neuvědomou důsledek svého jednání a svých činů, že ačkoliv jako za firmu komunikují nějaký lidi a máme nějakou historii, tak je to pošpinění mé značky a pošpinění toho, co dělám. A omluva toho, že na různých videích nejsem já, tak pro mě není omluvou, protože na tom jsem identifikovatelná. To je prostě tohle už asi jako do právní roviny, no, bych to hodil na konzultaci minimálně s právníkem a už bych začal činit kroky asi tím směrem. Protože pokud, ale tím už jako trošku přemýšlel, pokud bych to nechal jako takhle být, tak to očividně nezmizí. Ty lidi mají pocit, že si můžou dovolit všechno, ještě očividně z nějakého jako mačoidního jakoby vnímání světa, že já jsem tady ten král světa a ty ostatní můžou líst na hrb a budu si tady dělat, co chci, tak tohle... Já bych byl moc rád, kdyby se to zaseklo, že mi tohle jako vadí. Z principu, že místo, abych soutěžil nějak jako férově a věci si třeba byl schopný vyříkat, a to se nemusíme mít rádi, o tom to přece není, ale můžeme se k sobě chovat slušně, že jo. A když se někdo chová jako takhle a je to dávno za hranicí nějaký slušnosti a jako nějaký morálu. O morálu se tady vůbec bavit nebudu tady v tom případě, jo. Ale když už to zajde takhle daleko, tak si myslím, že jako logická obrana je teda jako trestní rovina. Další aspekt tady toho, nejenom vlastně na sociálních sítích a ve virtuálním hledisku, tak jsou to mezilidský vztahy. A je to psychika toho daného člověka. A já musím regulérně říct, že asi možná nebýt tak silnou osobností, a to se nechci jako pyšnit nebo něco podobného, ale to asi tak něco, ne, něco za sebou asi jako mám, ale spíš to chci říct, mám kolem sebe úžasní lidi, kteří mě jsou oporou a bez nich regulérně musím říct, že bych musela vyhledat jako fakt odbornou pomoc, protože to je tak intenzivní, že na jednoho člověka to není možný, aby to zvládnu. Takže asi jsem se chtěla dostat i k té věci, že by si měli lidi možná uvědomit, že můžou poskodit úplně celého toho člověka jako takového a jestli jim to za to stojí. No, tady pak neplatí odpustím, neboť nevědí, co činí. To už ne, no. Neuvědomují si to ty lidi, ale to jako je nezbavuje ty zodpovědnosti za to jednání, že jo. To, že jim to přijde třeba do jistý míry jako vtipný aha, a teď se skupinově všichni zasmějem. Tam není ten dopad samozřejmě na toho druhého člověka, je to vůbec nezajímá. To ale nějak nesnižuje tu vážnost té věci jako vůbec. Si možná tímto bonusovým divákům omlouvám, ale že to není takový jako usměvavý bonus, jako standardně bývá. Nejsme vtipný. Aha. A nejsme vtipný, ale že jsme se dostali vlastně na rovinu nějaký vážnosti, protože jsou věci, které za mě by se měly komunikovat a měly by se řešit, protože i v tom může být nějakým způsobem podpora ne jednoho člověka, ale celkový komunity a vlastně říct, není to prdel, a může se to dít i vám, nemusí to být ani vidět, a může se to dít i vám. A je fajn zjistit, že v tom člověk není sám. No jasně. Dostáváme se ale k té lepší části. Ne. To bude sranda. Bude sranda, super. Protože se dostáváme k tomu, že ke zbraním samozřejmě, to je největší sranda, jaká bývá, ne? Co? No pro mě jo. Ty si to tak mají všichni, ale... No samozřejmě se dostáváme k tomu, když už máme legálně zbrojní průkaz. Legálně zbraň. Tak to je jedno, zbraň, zbroják. Kopíme si zbraň. Kolik si na to musíme vyšetřit peněz?
Já se nedostávám do té roviny, že bych chtěla někoho potrestat v rámci té zbraně. Protože mám mezi ušima mozek a dokážu přemýšlet racionálně a nepotřebuje se emočně vlastně jako vypít skrz zbraň. Ale kolik bych si měla připravit třeba peněz tady na tu zbraň, kterou tady máš? Na tu pušku? A, tak tohle je Antrek, český zrovna výrobce, Zvyšková firma. A je to ARSM4 a je to asi nejlepší puška, co jsem měl v ruce. Teď nedělám reklamu Antreku. Jo, řekněme, že to je Ferrari. Porsche 911, jo, ale nestará. Nestará, no, přesně. Takže, no právě, že možná ta stará, ale to... Stará, ale v novém hávu. V novém hávu, okay, jo. Tak jo, tak to je ekvivalent vlastně kvality pro mě. Pro mě tady to taky, jako... no. A tohle je vlastně teda Antrek, co jsem říkal, tohle ta verze, jako tohle moje puška je s nasazeným tlumičem, s Vulkánem, to taky vyrábí Antrek. Bavíme se o cenách, kolik našetřit na základní verzi, verzi s tlumičem, anebo verzi takhle osazenou. Základní verzi a plus osazenou. Jo, takhle. No tak ta základní verze dneska je k 70 tisícům, bych řek. Tahle byla ještě za nějakých 65, ale teď za poslední dobu jako všichni Antrek samozřejmě musel zdražit, protože tuším, že se to propisuje do ceny materiálu a podobně všechno. Takže puška sama o sobě je k 70 tisícům s tím osazením. Tady je baterka, která není vidět ještě. Řemen 2, no, tak s kolimátorem nějakých dalších třeba 35, 30 tisíc, tak nějak. Plus kufříček, to už dostáváš. Ne, Antrek dělá výborný kufry, to je fakt, jako to nemyslím jen tak, ale on to asi nevyrábí Antrek samozřejmě, ale ten kufr je už, tak jak co si na tu pušku dám, tak to do toho můžu jako s tím položit, jenom si vyříznu jakoby tu pěnu tam a můžu to tam dát. A ostatní výrobci i třeba relativně drahých pušek, co jsem se setkal, by jsem měl víc pušek samozřejmě. Tak dělají takový kufřík jako super, že se to v tom odnese z obchodu, ale když už dám na tu pušku kolimátor, tak už to tam nedám. Takže kupuju zase další věc za 3000, abych prostě mohl odnést pušku nastřelnit. To znamená, že tady teďka v tuhle chvíli máme na stole, dejme tomu třeba 115 tisíc? No takhle, no. Ta puška, dejme tomu 70, ten tlumič je za 30 necelých a no. 20 je ten kolimátor. Ta baterka je přes 5, tak nějak pažba, no, něco takového. 150, dobře, tak to máme takový zase základní model u motorek, respektive když bychom si chtěli koupit nějakého Duke 390, tak tohle třeba, dámy a pánové, Duke 390 v zelené barvě. To prosím není zelená, ale šedá, to je konkrét. To je šedá? To se jmenuje konkrét, ta barva a jediná v republice, ale já chápu, každý dává jako barvy, chápu, a prostě beton není šedý, takže nic, to, teda beton není zelený. Já to mám takže... z téhletý strany šedý, to, teda zelený, já promiň. Já taky, ale vím, že je šedá. Aha, ještě nevomlouvám, jako, ale prostě ta barva je šedá jako originál, že jo, z druhé strany bude šedá. Je to unikátní. Je, no. No, je to jako v každém sportu, respektive odvětví, který máme rádi, tak do toho budeme chtít investovat, takže proto možná to chceme osadit ke svému možná nejlepšímu vědomí a svědomí, co se nám bude líbit. Takže máme nějaký zhruba 150 porovnání teda s jakoukoliv motorkou, tak je to tam buď to nová Duke 390 od KTMky, anebo se tam můžeme dostávat pak k vyšším částkám. Jako za Fatboy třeba. Fatboy? Ne, tak to si musíš připlatit. No, to bych musel být tu fabriku asi. Tak viděl, jakože dobře, nedopadlo, no. A ve chvíli, kdy já se rozhodnu, že chci si dělat zbroják, kolik si mám vyšetřit na zbrojní průkaz? Jej, to já už úplně jako nepamatuju. Orientačně, to nemusíš jako přesně. Ono se to mění v čase, samozřejmě záleží, stejně jako řidičák, no, to je jedno. Záleží, kolik je jakoby skupin, který si chci dělat, protože je to rozdělené do různých oprávnění, jako podle toho, na co chci. Tak když bych vzal, že základu budu mít jakoby Ečko, k ochraně života, zdraví a majetku, tak mě bude stát 700 skupina, třeba nějakých 1500 zkouška, když 600 to je podle mě odměna komisaři, pokud se nepletu, 700, pak nějaký kolky na žádost, 3-3,5 tisíce, nechci kecat. To je prosím, poměrně nevím. Levnější sport proti řidičáku na motorku i na auto, tam jsme pohybem kolem 21 tisíc. Rozhodně no, a vám ta skupina není jediná, většina lidí to má jako, že má všechny skupiny, často. Teď zdravím Kubu, ten jestli se bude dívat někdy na placený obsah, tak se zasměje, on bude vědět, který. A je to levnější rozhodně, no, jenže pak následně jako všechno to prostě něco stojí, že? Můžu mít pušku za třetinu určitě, jestli z ní budu mít stejnou radost, to nevím. Takže taky to, abych mohl mít, opici musím mít na banány? Jo, to platí, no, rozhodně. U motorek taky právě. Protože dneska při inflaci, že jo, tak dneska náboj, když to vezmu tady do té pušky 2-2-3, tak bude dneska se pohybovat 13 až 14 korun jedna rána. Pokud si dám trénink na 100 rán, což tak bude v průměru jako slušný trénink nebo nějaký rozumný,
tak se to dá vynásobit, jo, a teď tam potřebuji dojet, zaplatit střelnici, není to jediný, co potřebuji k tomu, ale jako sluchátka, brýle, tyhle věci kupuju jednou, že jo, často. Ty náboje to jako trošku sežere, že jo, teď to musím vyčistit potom, to je ta oblíbená část, a taky něco stojí k tomu, jakoby to čištění, takže jo, tož mimochodem Mantrek dává k tomu čištění rovnou. Mm-hmm. Takže tam fakt ten setup, jako tyhle pušky v základu, tam je jako všechno důležitý, koupí si člověk mířidla a může fungovat, nepotřebuje žádný jako tunění velký. Ne každý chce kolimátor, podle mě stačí jako pevný mířidla, aby... Tak většinou si to chceš osadit ke svému nějakému obrazu, když už se rozhodneš pro tohleto zbraň. To jo, ale problém trošku je, že dneska to lidi dělají tak, že všichni si koupí ty embusy, ty sklopný mířidla záložní, jasně, a nikdo se s nima nechce naučit střílet, takže všichni tam dají hnedka ten kolimátor a super hustý, to dobře vypadá na fotkách, že? Samozřejmě, že jo. Tak líp než bez něj, že jo. Ale trošku je trouble, že potom, když ten kolimátor odejde, jako každá jakákoliv mechanická věc nebo elektronická, k tomu, že prostě odejde, dojdou baterky, cokoliv, a v ten moment potřebuji vyhodit ty záložní mířidla a fungovat, ale stejně dobře. A to už jako nefunguje. On mnohem radši cestu, když jde jako někdo tím, že si začíná postupně, že se naučí základy, pak si přibaluje tohle. Ale vím, že vždycky, když se vrátí zpátky, tak mu to bude fungovat. Když to opačná cesta, teď to udělám high-tech, high-speed, prostě puška. To se mi jednou stalo. Přišel kluk na trénink, jsem vůbec neznal, ještě jako v jiný firmě. A byl fakt jako vybavený tak za 300 tisíc. Puška drahá, optika na tom. To super. Tak jako skoukneš, že jo? To já, no motorek taky. Jo. Teď ty multikemy na sobě, že jo? Prostě hrozný válečník. A ah, okej. Okay. Jsem říkal, tyjo, ty vypadáš jak vidlák, no nic. A první test, až jsme na 5 metrů. Říkám, na 5 metrů, chlapi, puška, tady máte čtvereček, tak to prosím, trefte velký relativně. Vůbec netrefil ten papír. Říkám, co pak se děje? Já vůbec nevím. Říkám, na kolik to máš nastřelený, jo? To taky nevím. Říkám, aha. A jako lidi fakt kolikrát jako nepřemýšlejí, jako na co to chtějí ten účel, že podle toho musí jako vyladit, jak s tím trénovat, trošku vědět, že tady je nějaký rozdíl mezi tou hlavní, z který to vyletí, a tou výškou, kde mám ten kolimátor, na co to mám nastřelený. To se jako úplně nechci tahat, ale občas je prostě dobrý zainvestovat do toho tréninku a fakt do nějakých kurzů, kde mi to dá základ. Než do té zbraně jako takové, že si ji osadím. No, to klidně taky, ale až časem. Jasně. No, tak dostali jsme se vlastně k tomu, že mám u teda zbroják, mám nějakou vyšetřenou částku, chci si pořídit zbraň. Předpokládám, že ne úplně každý si bude chtít nejdřív pořídit pušku, ale že spousta lidí si vysnilo Glocka. No, jasně. 17. Nebo 19. Tohle je 19X, co mám tady. Mm-hmm. To je crossroad. Mám to? No, jasně, že? Aha, super. A ty zbraně byly prosím pěkně všechny zkontrolovaný předem, jo? Jenom by jako tady došlo k nějaký výluce, že je něco nabitýho. A... Já si myslím, že to můžem kamkoliv pak jako dát, anebo to na kameru ukážu. Nechci tak... na tebe mířit, ano, děkuji, promiň. Já se jako nebojím, normálně, ale... ty jsi to. No. To je Glock 19X, to je přechod mezi 17 a 19. Já nevím, jestli tam máme prostor, ale jde vepředu. No, když to nespadne, tak to bude. Tak si to vezmu k sobě, nebo. Já to nám dám. Jo? No jasně, to je kompatibilní. Takže předpokládám vysněná zbraň. Jo. A cenová kategorie, když by se někdo chtěl takovýmhle způsobem právě první svoji zbraň a zainvestovat, na co se vlastně má zaměřit, co si má vybrat, jsem like, nevím, do čeho vlastně vůbec, mám jenom vysněnou zbraň, ale nevím, jestli mi sedne do uchopu, jestli jsem schopná s tím střílet, jakým způsobem s ním manipulovat, ale co je vlastně ten prvotní impuls k tomu, abych si mohla vlastně nějakou zbraň koupit. No, že se mi líbí jako většinou, že jo? Samozřejmě. To je u motorek stejný dobrý? Ne, to je, každý má jiný vkus, to je prostě tisíc lidí, tisíc názorů. Co bys poradil teda tím pádem? A jdou cestou spolehlivosti, když se týká značky, nebudu doporučovat, ale je to asi jasný. A potom, aby si tu zbraň vyzkoušeli, aby vůbec zjistili, jestli jsou schopní při ty manipulaci žádoucí dosáhnout na všechny ovládací prvky, aby si zkusili jakoby nabít zásobník, že třeba občas se stane, že někdo koupí fakt úplně subkompakt pistoli, všechno to vypadá dobře, bude se to dobře nosit, ale už třeba při vynuceném přebití zjistí ten chlap, že má tak velkou ruku, že si po každý skřípe jakoby tu kožní řasu mezi jakoby pažbičku a zásobník. No, to jako... Sice párkrát člověk vydrží, jako nechce se mu to dělat pořád, proč by to dělal. Nebo když mám tu pistoli moc velkou a bude se s ní dobře střílet a nedošáhnu vůbec žádným způsobem třeba na záchyt zásobníku, podobné věci. To je, zase já bych třeba šel cestou jako doporučení, že bych se zeptal. A mám třeba takhle zkušenost, že mám tréninkovou skupinu lidí, co ke mně chodí na kurzy a každý má v ceně kurzu má 15 minut online konzultaci. Online jsem to ještě nikdy s někým nevyužil, oni ví, že to moc neumím, ale většinou se jako najde někdo, kdo zavolá a chtějí poradit a jestli tohle, nebo vybírají pušky a dá se udělat jakoby rešerše na to, hele, chci pušku, mám na ní tolik a tolik, poradíš, jasně, a stane se, že to člověk dělá pro jednoho a najednou tam naskáče 10 dalších mailů lidí, kteří o to mají zájem, jo, takže
Delecos, ale prostě někdy se poradil. Ono je hrozně důležité totiž vědět, na koho se můžu obrátit. No jasně. S různýma otázkama a nekoupit zajíce v pytli, jak se říká. Nebo první věc v... Já nevím, jak se tomu říká v dnešní době zbrojnictví, ne. Ten obchod se zbraněma, se tomu říká, doufám. Pokud někdo máte obchod se zbraněma, je to jinak, sorry. Jestli se tam vůbec jako takový to klasický army shop a tak, tak to většinou bývá propojený. Někdy tak proto mají jsem zbraně, se, někdy ne. No. Tak proto jsem se tak jako zasekla nad tím pojmem. Ale ne, vždycky to je záruka jakoby tý rady. Mm-hmm. Jakože může se stát, že... Nemusí tam být vždycky zákonitě ten expert. Může se stát. To chceš vzít, jo. Bohužel, jako, a je to sice obchod, kde čekám jakoby určitou expertní úroveň nebo minimálně úroveň odbornosti nějakou, která mi pomůže, a ne vždycky to tak musí být. Třeba to je jako najatý člověk, který ten zájem nemá takovej, nemá tu zkušenost, nebo má jinou, nebo ne jinou, jako prostě nemá vůbec žádnou. A teď mi radí jako věci, které mu někdo nakuká jako obecný, ale on to nedokáže napasovat. Já jsem laik, tak to jako odsouhlasím, koupím si to, ideálně k tomu ještě koupím pouzdro, který stojí úplně za houby a teda a teď se mi naskládá jakoby balík věcí, který jako půlku nepotřebuju a druhou půlku budu prodávat, ale už jako protože za půlku ještě ceny. Mezi tím zjistíš, že ti to nevyhovuje a budeš zase řešit, co, jasně, jak dál. Protože pak jdu třeba na kurz a teď zjistím, že to vůbec nefunguje. A přijde, říká, a proč máte takhle malou zbraň? Oni říkali, že to je super na nošení. Říkám, OK, ale vy s tím chcete střílet taky, že? Nošení je jedna věc, ale já potřebuji být schopný s tím efektivně fungovat. A tady je potřeba najít nějaký balanc. A ne si říct, že nám tohle bude super, to je malý, tak si to koupím. A když to pak jako nejsem schopný držet a fungovat s tím. Teď jsem úplně dal myšlenku přesně jako ve výběru nejenom motorek, ale ve výběru hlavně co se týká oblečení na motorku. Že rukavice, jestli se ti hrnou nebo nehrnou, potřebuješ ovládat plyn a zároveň mít druhou ruku na řídítku a na spojku, aby se ti tam nehrnula vlastně ta textilie nebo kůže. Hmm. Zároveň potřebuješ si na sebe vybrat vhodné oblečení, tak aby tě nikde nesvíralo, ale zase schráníče byly na tom správném místě. No, a když si to vybereš v začátku jako fakt špatně, tak ti to nikdy nebude ochraňovat tak, jak by si potřeboval. A to samý jako helma, musí ti sedět. A to si myslím, že je právě i u té zbraně, že je dobrý se umět vlastně na někoho obrátit. Je jedno, jestli zprávou nebo telefonem, nebo hlavně o někom vědět, a který přidává ty informace, no, a je jenom na nás, jakým způsobem to uchopíme. Tak, přesně. Mm. No, jako sedí. Výborně. To jsou jako nejvíc vyhozený peníze, co musím kupovat dvakrát, když si nechám blbě poradit, jo. tak to koupím, super, pak jsem nešťastný, naštvaný, pak to přijde v to, že to prodávám za půlku a stejně si musím koupit takoby... A stejně jsem naštvaný. No, jasně. No, já nebývám jako to. Akorát tu cestu musíš projít několikrát, že jo? Proto říkám, že líp se učí chybama jiných, jako, že jo? Tak když si to někdo prošel, tak je dobrý se poučit z jeho chyb a nemusí dělat. Já vím, že říkají, nejlíp se učí z vlastních chyb. Říkám, no z vlastních, tyjo, jako z jiných, z chyb jiných. Mm-hmm. Tak když vidím, že někdo něco pokazí, tak přece to nemusím dělat taky, jako, že jo? Mm-hmm. To je jednodušší, než si projít jako stejně blbou cestou, no tak jo. Takže to znamená, že kdybychom dali takhle pod odkaz nebo pod video odkaz na tebe kontakt, tak se ti můžou případně jako ozvat lidi, kteří by chtěli konzultaci nebo poradit nebo jakkoliv. Jako já to dělám primárně krát, pro zákazníky. Teda rozumím, ale spoustakrát jako volíme mezi dvouma věcma a nejsme si 100% jistý, ale samozřejmě, že jo, tak já vím, že to děláš pro zákazníky a pro klienty, kteří k tobě chodí střílit, ale předpokládám, že ve chvíli, kdy člověk chce začít střílet, a tak už v tu chvíli, kdy přijde na tebe, tak si tě asi předpokládám vybere. To určitě, ale takhle, když to bude přes mail, třeba konzultace kdykoliv, ale já jsem tím chtěl říct, že nemám čas na tu online konzultaci, kterou mají slíbenou zákaznici, jo, protože to nemůžu dělat pro všechny, kdo si vzpomenou, že chtějí pistoli, to nejde. Jo, na to nemám čas prostě, takže přes mail, kdykoliv, bude to třeba den, dva trvat, ale jako odpovím vždycky a poradím, pokud budu moct. No, výborně. Je něco, co jsme neprobrali a chtěl by se ještě zmínit? Spolupráci novou. Ano. Právě s kamarádem, kterýho jsem potkal, když jsem kupoval tuhle pušku. Ondrou Spisarem, to je bývalý příslušník speciálních sil z Prostějova. To už jsi zmiňoval vlastně v prvním oficiálním díle. Jo, jo, 61. Jo. Je tak. To jsem se omlouval Ondrovi, tak to je on právě. Ale s tím jsme na tom lidsky, tak si myslím, že jsme schopní spolu spolupracovat a přijde mi to jako novinka tady v tomhletom rybníku, že za prvý jako zajímavá zkušenost, instruktor z pravodajské služby a bývalý spešlák, že to může přinést jako zajímavou jakoby výslednou jako chemii a druhá věc je, že a si odbornost. Sedíme, to rozhodně, ale lidsky si sedíme tak, že to dokážeme jakoby zvládnout, že každý máme svůj vlastní projekt
a dokážeme spolupracovat a to mi přijde úplně úžasný, protože jsem vždycky chtěl jako tady. Mm-hmm. A moc jsem to neviděl vlastně nikdy. No, to je skvělý totiž vidět, že já si myslím, že instruktoři mezi sebou by se měli předávat ty svoje informace, protože jo. Jedině tak můžeme být lepší a ono je krásný vidět, že třeba ty s Ondrou jste schopný se dohodnout, že budete spolu spolupracovat tak, abyste mohli vytvořit něco, co tady vlastně unikátně není. A samozřejmě konkurenceschopnost je daleko ještě jako v tom taky dobrá, ale z toho lidského hlediska pojďme být silnější v tom, že se podporujeme a zároveň můžeme spolu spolupracovat, aby jsme to mohli jako předávat a posouvat dál, že s tou radostí, kterou do toho vstupujeme a ty zkušenosti, které máme, proč bychom si je měli syslit pro sebe anebo koupat kolem sebe, když můžeme spolupracovat a být lepší s verzí sám sebe. Tak děti, to už by byl hezký příběh na závěr, tak to necháme takhle jako je to bonus, můžeme cokoliv. Ke mně chodila zákaznice střílet a ta vlastně nastřílela odstřelovačku, jako je primárně long range. Byla úspěšná v tom. No a nakonec skončila, pak se odchází ze skupiny, končím s tím, že už je znechucená tím prostředím, který je, že chodila střílet do víc firm a v každé té firmě mysleli, že vynáší jejich know-how někam jinam. A říkám, jak jako know-how někam jinam. No, protože jako mají nějaký speciální, říkám, když se to mačká všude stejným prstem a střílí to dopředu, jako know-how. To je to vždycky přijde, že tady z toho dělá trošku jako, že někdo učí něco jinak, jasně. Každý máme ten koncept poskládaný drobet jinak, ale to gro je prostě už pár let stejný. A nejenom jako záleží, jakým způsobem, jestli jsi odborný jako v tom, co děláš. Že? No, jako z mýho hlediska v české branži není nikdo, kdo by měl pedagogické vzdělání na to někomu něco předávat. No, včetně. Jenom super. Já vlastně jako v motorkách myslím. No, ale všude to taky. Ale je to jako hrozně vtipný, že vlastně tak budu mlčet a budu se vzdělávat a budu chtít být lepší, nebo se s někým spojím, ale přece nemůžu jasně říkat, on učí něco jiného a je pro mě konkurencí. No, možná v nějakém hledisku je, ale tak jako co? Nebo mi to vynáší, jako tak, že někdo přijde a řekne, jak to bylo u mě na kurzu někomu jinému, co mi potom. Když je to jedno, to by tam nikdo nemohl, ale jako, že to přece tak. Tak pořádám kurzy, ale hlavně raději nechoďte, jo. To je hlavně nechoďte lidi, ne? Hospoda na Mítince prostě, tak hlavně to jako založil jsem tak, si hospodu a oni tam přišli. Přesně. No, já myslím, že jsme to zakončili možná optimisticky, konečně ne? Konečně sranda, jo. Jo, že už to začíná, tak jo. Tím pádem pokračujeme dál v natáčení. Můžeme klidně. Mám čas ještě. Jsi konečně rozkecal. Minutu. Jo, dobře, no. Dáváš mi minutu. Už mi dala takže jako něco, že bych mohl říct, tak jsem se chtěl rozjet a teď už končíme, tak dobře teda. Chceš ještě? Ne, dobrý. Tak vážení diváci, děkujeme moc. Já jsem moc ráda, že jsem vám v bonusovém díle mohla podtajnit vlastně situaci, která se děje. Že jsme vám mohli říct o zbraních, o cenové kalkulaci, třeba i o návodu k tomu, jak se ke zbraním dostat. A moc se těším na vaše komentáře, na sdílení a zároveň na to, že se na nás zase budete dívat a děkuju tímto za vaši podporu. Mějte se krásně, my se loučíme a zase se vidíme příště. Čaute. Ahoj.